Měsíční dřevo. Co si pod tímto termínem představit? Není to ani dřevo dovezené z měsíce a ani dřevo vytěžené za svítu měsíčku. Tímto termínem označujeme dřevo, které bylo vytěženo za ideálních podmínek. Za ideálních podmínek proto, aby to dřevo nějakým přirozeným způsobem co nejvíce vydrželo, aby bylo co nejvíce odolné, aby mělo co nejlepší vlastnosti. Není proto jedno, jestli my to dřevo vytěžíme v létě, nebo v zimě, nebo na podzim, nebo na jaře, a jakým způsobem ho vytěžíme. Takže tohle jsou věci, s kterýma pracovali spíše naši předkové. Dnešní doba je trošičky jiná a spíš to směřujeme k tomu, ať je všechno co nejlevnější, co nejrychlejší, a pomáháme si často nějakou moderní cestou, která zahrnuje i využití chemie a podobných věcí, a to není teda jenom samozřejmě u dřeva, je to u jídla a v zemědělství a všude možně, ale teďka se bavíme teda o dřevě a zmiňujeme to proto, že dneska spíš to dřevo ošetřujeme různými nátěry proti hmyzu, proti všemu možnému, proti degradaci, proti hnití, a úplně se vytratil nějaký způsob přírodní, jak s tím pracovat. Samozřejmě to souvisí trošičku s tou dnešní dobou, ale to bych spíše více zmínil v dalším videu, kde budu se zmiňovat o naší konkrétní zkušenosti s tím, jak to dřevo získat, to měsíční dřevo. Teďka bych se vrátil spíš k tomu, co to je. Takže ta ideální doba je to doba v zimě kolem novoluní, a ten způsob těžby je takový, že ideálně je to dřevo pokácet, pokud jsme teda někde ve svahu, tak tam je to možné, tak pokácet ten strom korunou dolů, aby vlastně všechna ještě nějaká míza nebo voda, která zůstala v tom dřevě, a i když je to tedy v zimě, kdy už vlastně to období té zimy je nejvhodnější, protože je to období vegetačního klidu a všechna míza, všechna voda, všechno je to přirozeně nějak vlastně stáhnuté z toho živého stromu, tak to ještě pomáhá k tomu, že při té těžbě, když bychom ten strom nechali takto dole, tak to vlastně vytáhne ještě všechnu tu vlhkost, všechnu tu vodu z toho dřeva, nebo z té části, které využijeme třeba potom pro řezivo, nebo pro nějaký stavební materiál, tak to z toho ještě vytáhne. Což zase souvisí s tím, že čím méně té vody je v tom dřevě potom, tak to dřevo méně praská, méně zesychá, má v mnoha směrech daleko lepší vlastnosti. A to věděli naše předkové, my už to moc nevíme. A teda poslední dobou to zpropagoval člověk, který pochází z Alp, jmenuje se Erwin Thoma, a ti lidi, které to zajímá, tak slyšeli o tom vlastně hlavně z této knížky a z těch jeho zkušeností, kdy on na to postupně vlastně zase sám přicházel z hodou různých okolností, a dneska mají vlastně velkou firmu na výrobu masivních panelů, kde se nepoužívá žádné lepidlo a je to právě z měsíčního dřeva. Takže my jsme rádi sdíleli tuto zkušenost a toto poznání našich předků, a všichni určitě víme, že měsíc má vliv na příliv, odliv, že to má vliv na tekutiny na zemi i v našem těle, a má to vliv i na ty tekutiny v tom stromě a v rostlinách. A jako vědecky tady nevytáhnu teďka žádnou studii, protože jinak je to hodně komplikovaný proces, kdy na to má vliv spoustu věcí, jako jednak samozřejmě v jaké poloze to dřevo roste, jaká je to dřevina, jako určitě to dřevo bude jinak v Alpách, jinak to bude tady v Beskydech a tak dále, takže je to možná hůře uchopitelné, a jako bylo by to asi super, kdyby nějaký vědec se toho chopil a vzal to za své, nebo vědci, a protože jako evidentně to je věc, která má něco do sebe, a někdo prostě potřebuje mít nějaké přesné hranice a mít to podloženo i nějak jinak, než jenom na základě nějaké zkušenosti. Takže to tu teďka neukážu ani neodkážu, kromě toho Erwina Thomy, kde už se o svým způsobem jedná o nějaký vědecký výzkum. Ale právě když to dřevo začneme takhle používat, a pokud se nám podaří ho nějak získat, nebo ho možná takhle vytěžit, tak čím více lidí to udělá, nebo s tím bude pracovat, tím zase se ta důvěra v tyhle ty postupy může vrátit. Takže ještě teda bych rád zmínil tu naši zkušenost, ale to bude už spíše téma na další samostatné video.